Nejprve bych rád poděkoval svým přátelům, kteří mě umožnili strávit několik krásných dní plných pohody a klidu zde v tomto tajuplném prostředí okolí hory Mount Shasta v severní Kalifornii. Za to jsem opravdu vděčný. No a při té příležitosti nám zbylo trošičku času se pokusit odpovědět na otázky čtenářů internetového magazínu Cez okno, které tímto zdravím. Nejprve bych však rád podotknul, že nejsem žádný expert nebo odborník, a to na nic, takže zde prezentované informace berte trošičku s rezervou. Navíc nejsem zrovna nejlepší mluvčí a raději píšu, protože z jednoho prostého důvodu vždycky po sobě můžete příslušné chyby a nesrovnalosti opravit, což v tomto případě je velice těžké. Jaká byla tedy moje cesta k archeoastronautice? Já bych ani neřekl, že to byla cesta jako taková. Je to určitý celoživotní proces, který nevím v podstatě, kdy začal, protože toto se prakticky táhne až do dětství. Takže víceméně celou dobu se o tyto věci zajímám. Samozřejmě začalo to nejprve klasickou ufologií, jelikož v dětství jsme v naší domácnosti měli určité publikace a knihy, které v té době byly k dispozici na trhu. Já bych vyzdvihnul asi jedno jméno, a to badatele pana Michala Hesemana, který v té době určitým způsobem dával dohromady nejrůznější případy a příklady UFO pozorování z nejrůznějších míst a samozřejmě doložené fotografiemi. To byly takové, jak bych tak řekl, možná první náznaky mého zájmu o tyto věci, protože to bylo naprosto fascinující. Nicméně s postupem času samozřejmě člověk začíná používat více svůj mozek a jsem rád, že tomu tak je. Protože co se týká této klasické ufologie, navíc ještě z dob let 80. a podobně, přišlo mi zkrátka, že v tu dobu se tento výzkum nějakým způsobem příliš nevyvíjel, abych tak řekl jinými slovy. To, co bylo prezentováno, bylo sice zajímavé, ale mně to nikdy až tak příliš nestačilo k tomu, abych mohl zkrátka říci, ano, je to real, je to reálný, anebo je to zkrátka jenom nějaká fantazie těchto lidí, eventuálně sám nějaké podvody. To mě vedlo víceméně později k jedné věci. To, že jsem se začal zajímat o to, jestli se někde nachází literatura, která je, řekněme, podobná, ale která nabízí více reálných důkazů, více věcí, které by byly jaksi ověřitelné, které by byly fyzicky možno, které by bylo možno fyzicky zkrátka vidět, případně navštívit. Samozřejmě v ten moment se mi dostalo do ruky dílo pana Erika von Denikena, takže v tomto směru moje cesta není ničím výjimečným. Mnoho lidí samozřejmě četlo jeho knížky a myslím si, že on a například pan Sitchin a jim podobní udělali ve svých dílech obrovský kus práce a zaznamenali to, co jsem já a jiní lidé hledali, to, po čem jsme toužili, zkrátka důkazy, které by bylo možno jaksi ověřit a které by byly více reálné než jenom nějaká fotografie s rozmazaným flekem, o které se tvrdí, že to je UFO nebo mimozemská loď. Čili v tomto směru prakticky již od dětství jsem se začal věnovat čtení tohoto druhu.
Samozřejmě s postupem let se to jen vyvíjelo dále a řekl bych, že veliká změna přišla v době, kdy se na scéně objevil internet. Přestože někteří jedinci, jak jsem slyšel, nazývají internet informační žumpou, nebo tak cosi podobného. Do určité míry s tím souhlasím, protože samozřejmě na internetu se nachází celá řada nesmyslů, úmyslných podvodů, dezinformací a tak dále. A velice často je poměrně složité se ve všem orientovat. Nicméně já si myslím, že internet jako takový je neomezená studnice vědomostí a moudrostí. A pokud člověk takovým nějakým přirozeným způsobem filtruje informace a zkrátka nevěří všemu, co se tam nachází, dá se opravdu rozšířit obzory neuvěřitelným způsobem. Čili to byla pro mě jaksi taková hlavní změna. To samozřejmě neznamená, že by nebylo co číst i dále. Existuje mnoho nových magazínů, časopisů, samozřejmě článků v nejrůznějších dalších médiích a objevuje se mnoho nových a dalších autorů, kteří se často specializují už pouze na určitá témata a vydávají samozřejmě své knihy, které pochopitelně nemůžete celé přečíst na internetu. Takže já si myslím, že v tomto směru je potřeba jaksi používat všechna tato média. A velice často je to pravda, že si připadám, že bych se potřeboval přinejmenším rozčtvrtit, protože častokrát je ten příval informací takový, že jeden člověk to zkrátka nemůže zvládnout. Jak jsem již tedy řekl, moje cesta k archeoastronautice není anebo nebyla ničím výjimečným a neobvyklým. Myslím si, že takových lidí je na celém světě mnoho, záleží na každém, co s těmi informacemi udělá. Zkrátka, v mém případě toho bylo tolik, že jsem potřeboval dostat tento materiál ze sebe ven, jak bych tak zjednodušeně řekl. Navíc v určitý okamžik, to bylo někdy loni, v roce 2010, se událo několik věcí, které ovlivnily, myslím si, tento vývoj velice, velice razantně. Především jsem se zúčastnil několika poměrně důležitých velkých konferencí na téma UFO. Díky tomu jsem samozřejmě navázal kontakt s několika zahraničními badateli. A poté, řekl bych, třetí taková věc byla, že jsem v určitý moment hledal informace na českém internetu ohledně archeoastronautiky. A bohužel jsem byl poněkud zklamán tím, jak málo je tam k dispozici. V ten moment mě tedy napadlo, proč toto všechno neskloubit a nějakým způsobem nevyužít. To víceméně byl důvod ke vzniku současných webových stránek astronauti.cz, které již něco málo přes rok provozuji, které, jak si doufám, alespoň zaplnili tuto díru, a kde se snažíme s kolegy nabídnout české a slovenské veřejnosti na jednom uceleném místě, tedy bez toho, aniž by museli hledat na mnoha, mnoha různých webech. Na jednom místě se snažíme zkrátka předávat informace celého světa ohledně archeoastronautiky a příbuzných témat. Tímto bych rád poděkoval samozřejmě několika svým kolegům, kteří přidali ruku k dílu. A občas něco napíší nebo přeloží či připraví pro webové stránky, čehož si velice vážím, takže díky a hlavně vytrvejte. Nevím, to by asi tak ohledně tohoto, co se týká mé vlastní osobnosti a archeoastronautiky, bylo vše. Ano, důkazy. Já bych to řekl asi takhle.
Je to první otázka, kterou každý skeptik vysloví, pochopitelně. Vždy odkazují, opět musím vyzběhnout jejich jména, odkazují na díla autorů jako pan Deniken, pan Sitchin a mnoho jiných, kteří strávili celý život shromažďováním těchto důkazů a v jejich mnoha desítkách knih všechno je. Takže pokud každý chce konkrétní seznam a konkrétní příklady, vřele doporučuji tento materiál prostudovat. Já osobně bych na otázku odpověděl trošičku obecněji, protože nemáme čas se příliš pouštět do detailů zde. Já bych tyto důkazy tak nějak rozdělil do tří hlavních kategorií. Momentálně mě nenapadá žádná další, možná, že jsou. Každopádně tyto tři by byly za prvé megalitické stavby a monumenty, které se nacházejí prakticky kolem celé naší planety, na každém kontinentu skoro. Za druhé by to byly každopádně neobvyklé nálezy, artefakty, které se nalezly v průběhu let a které archeologové a ostatní věci neradi ukazují, protože tyto předměty, které se v angličtině mimochodem nazývají out of place artifacts, tedy volně přeloženo nehodící se artefakty. Tyto předměty jsou ve sklepích nejrůznějších muzeí a institucí po celém světě. Některé, sice málo, ale některé jsou i vystaveny na veřejnosti. Nicméně archeologové ani tito odborníci neradi o těchto nálezech hovoří a neradi je ukazují, protože se jim nehodí do zaběhnutého scénáře naší historie. A konečně za třetí by to byly rozhodně historické dokumenty a obrazové dokumenty, které se nám během opět mnoha stovek, možná tisíců let dochovaly, a které naprosto jasně hovoří o těchto záležitostech a které naprosto jasně popisují historické, podle mě, události a skutečnosti, které opět naši vědci a naši akademici nazývají pouhými mýty, pouhými legendami. Čili, jak to tak vypadá, jinými slovy, podle nich naši předkové neměli nic jiného na práci, než od rána do večera vymýšlet legendy, mýty a nesmysly, aby se zkrátka nenudili. Nevím, jak se to vysvětlit, já si myslím, že to je všechno nesmysl. Zkrátka, naši předkové nebyli žádní blbci, nebyli to žádní hlupáci a zkrátka oni zaznamenali události a skutečnosti, které viděli na vlastní oči a které jim předali jejich předkové. Čili tento materiál my máme k dispozici, alespoň část, tedy tu část, která nebyla bohužel zničena křesťanským válčením a pálením knih a ničením těchto starých materiálů, což se bohužel v posledních 2000 letech velice a velice dělo. Takže to je trošičku smutné, bohužel s tím nic neuděláme a musíme pracovat pouze s tím, co máme k dispozici. Co se týká kategorie první, tedy kamenných monumentů, které se nacházejí prakticky na celém světě a každý turista, každý badatel může cestovat a prakticky sáhnout si na tyto stavby, změřit si je, vyfotit, cokoliv. Toto si myslím, že je stále jedna z hlavních a velkých záhad naší historie. Přestože akademici a odborníci tvrdí své teorie a mají prakticky odpověď na všechny otázky, což je až neuvěřitelné. Pravda je ta, že každý, kdo používá trošičku selský rozum a trošku logiky, ví, že my zkrátka nemáme ani tušení, kdo tyto stavby postavil. Neříkám v každém případě, ale u většiny z nich my zkrátka nevíme, kdo stojí za jejich realizací. Jedna věc, kterou bych rád zdůraznil, je ta, že datování těchto staveb je prakticky nemožné.
což každý dobře ví, protože kámen jako takový se datovat nedá. Přestože existují v současné době určité nové metody, které umožňují právě toto. Bohužel jsou tak drahé, že je nikdo nevyužívá a zatím tedy to není součástí praktického života archeologů a jiných odborníků. Z toho tedy vyplývá, že jediná věc, kterou odborníci používají k datování těchto monumentů, jsou vykopávky, které se provádějí v okolí a případně samozřejmě luštění nejrůznějších hieroglyfů, nápisů a podobných záležitostí. Opět se musí zdůraznit, že i tato metoda je jaksi zavádějící a já osobně ne vždy souhlasím s výsledky těchto tvrzení. Protože dle mého názoru to, že se v okolí nějaké stavby najde kostra nebo vázička nebo nějaký jiný objekt, zkrátka to neznamená, že tito lidé, o kterých třeba víme a máme zmapován jejich vývoj a jejich život, to neznamená, že tato kultura ony konkrétní struktury postavila. Ještě jednou důležitou záležitostí je samozřejmě, jakým způsobem tyto stavby vznikly, protože naše moderní technologie, naše v uvozovkách vyspělá civilizace není schopná tyto stavby ani trošičku napodobit. Nemusíme chodit daleko. Víme, že například pyramidy v Gíze obsahují miliony kamenných bloků, které jsou tak velké, že nikdo není schopen s nima pohnout a nikdo neví prakticky, jaká síla byla schopna s nimi pohnout. Přesto tato struktura existuje, je skutečná, fyzicky o ní víme. Čili to znamená, že v dávné historii muselo něco existovat, co bylo schopno, já říkám záměrně, něco, protože rozhodně to nebyly lidské ruce, které by tahaly provazy, které by byly omotané okolo tohoto kamenného bloku a který by se pohyboval po dřevěných kmenech stromů, tak jak nám archeologové předkládají. Myslím si, že tato teorie je již tak směšná, že to je až, řekl bych, smutné. Ještě jedna věc je důležitá, kterou je potřeba zmínit o těchto kamenných stavbách, a to, že většina z nich má naprosto nepochybně astronomické souvislosti. Tedy v mnoha těchto strukturách jsou zakódovány nejrůznější matematické vzorce, různé konstanty a tak dále a tak dále. Většina z těchto kamenných monumentů je astronomicky určitým způsobem sladěna, ať už s nejrůznějšími konstelacemi na obloze, anebo i konkrétními body, jako jsou planety či hvězdy. Tato skutečnost samotná a vůbec toto téma je tak šokující, že prakticky dává důkaz k tomu, že ta naše stará civilizace nebo tyto naši předkové, ať už to byl kdokoliv, museli mít obrovské znalosti o astronomii a matematice. Opět zde přichází otázka, kde se tyto znalosti vzaly, protože podle klasické archeologie a klasické historie tito lidé byli pouze primitivní obyvatelé naší planety, kteří žili v jeskyních. Takže zde každopádně, abych to nějak uzavřel, máme určitý problém, který nám velice, velice nehraje s naší klasickou historií a s naším klasickým schématem této historie. Zkrátka věci do sebe nezapadají tak, jak by měly, a archeologové je ignorují. Druhou kategorií jsou nehodící se artefakty, tedy předměty, které byly nalezeny při nejrůznějších příležitostech a vykopávkách, které se jaksi nehodí do klasického zaběhnutého schématu naší historie. A skutečně archeologové a ani žádní jiní odborníci velice neradi mluví o těchto předmětech, protože jsou nepříjemné. Je to, jako kdybyste nalezli tryskové letadlo v hrobce faraona Tutanchamona. To je samozřejmě trošičku přehnané, ale tyto předměty se nacházejí na nejrůznějších místech, některé z nich jsou vystaveny dokonce na veřejnosti,
bohužel většina ne. V tomto případě bych zmínil nejspíš jména dvou autorů, a těmi jsou Michael Cremo a Robert Temple, kteří ve svých knihách zdokumentovali naprosto perfektně historii těchto nálezů a jsou jich tam, řekl bych, stovky za posledních 200 let. Jsou to předměty od nejrůznějších kamenných nástrojů až po lidské kostry a samozřejmě několik úplně neobvyklých předmětů. Myslím si, že jeden z velice známých takových předmětů je například to, čemu říkáme bagdádská baterie, což je tedy jaksi obyčejná váza, ale která není zase až tak obyčejná, protože její struktura, její složení naprosto jasně dokazuje, že lidé v dávnověku znali výrobu elektrické energie, což pochopitelně akademický svět rezolutně odmítá. A takovýchto předmětů existuje mnoho. Konec konců jeden mám i zde vlastně na krku. Jsou to tyto malinké modely, které byly vyrobeny ze zlata, které se našly, tuším, že v Bolívii, nejsem si jistý, v Jižní Americe, zkrátka v hrobkách nejrůznějších panovníků. Jedná se o předměty, které ve většině případech znázorňovaly nejrůznější živočichy, plazy, hmyz, ptáky a tak dále. Kromě několika těchto předmětů, těch několik předmětů je zhruba 60, pokud je mi známo, které nezapadají do žádné kategorie. A pokud tyto předměty studujete velice, velice pozorně a nezaujatě, je naprosto jasné a evidentní, co znázorňují, protože znázorňují letadlo. Opět, jak je možné, že v době tak dávné a prehistorické tito lidé znali lítání a stroje, které byly schopny lítat. Není to náhoda, protože konkrétně s těmito předměty pan Deniken udělal několik testů společně s dvěma německými leteckými inženýry. Sestavili modely přesné repliky těchto předmětů, samozřejmě zvětšené v určitém měřítku, a k úpodivu a k šoku všech zúčastněných tyto modely byly schopné naprosto perfektního letu. Jak již bylo řečeno, tedy těchto předmětů je více než dost a myslím si, že stojí za to, aby se o nich více hovořilo a více psalo. A rozhodně akademický svět by se měl o tyto předměty daleko více zajímat, než činí dodnes. Je to bohužel smutné. Všichni například víme o těchto deformovaných lebkách, které byly nalezeny. A samozřejmě, že ano, víme o tom, že tyto některé staré kmeny nebo národy úmyslně samozřejmě tyto lebky deformují. A to se děje, to máme samozřejmě velice dobře zdokumentováno. Otázka je, proč to dělají samozřejmě. Otázka je, kdo a co jim dalo důvod k takovémuto poměrně razantnímu zásahu do lidského růstu a vývoje. Samozřejmě máme opět k dispozici několik takových objektů a nálezů, které jsou tyto protáhlé a deformované lebky. A i v dnešní době víme už, protože byly provedeny nejrůznější testy a analýzy, že některé z těchto deformovaných lebek jsou opravdu skutečné. Čili to znamená, že jsou jaksi deformovány samovolně, neboli bez zásahu vnějšího jakékoliv nebo lidského. Zkrátka tyto lebky byly nalezeny a jsou originální, jsou původní a zkrátka tak, jak těmto tvorům rostly, ať už to byl kdokoliv. No a do třetice moje oblíbené téma, a to jsou dobové a historické dokumenty a zápisy, které se nám dochovaly z nejrůznějších období. To je téma, které je velice a velice zajímavé, protože na jednu stranu nám samozřejmě je vštěpováno, že se jedná naprosto
jednoznačně o nejrůznější legendy, mýty a zkrátka pohádky, které lidé vytvářeli z jakéhokoliv důvodu, což není zcela jasné, jako kdyby se od rána do večera nudili. Z hlediska archeoastronautiky bohužel, nebo bohudík prakticky, se nad těmito dokumenty zamýšlíme trošičku z jiného úhlu. Jedním z takových dokumentů rozhodně je samotná Bible, kterou znají prakticky všichni na celém světě. Málo kdo už ale ví, že v historii bylo z Bible jako takové několik knih vypuštěno a vyřazeno, protože se v nich píše o věcech, které zkrátka nejsou zrovna nejlépe prezentovatelné jakoby dílo boží. Můžeme jmenovat například kniha Enochova. A kromě písemných záznamů a dokumentů v neposlední řadě existuje jistá obrazová dokumentace, která opět sahá mnoho tisíc let do historie. Ať už vezmeme skalní malby v nejrůznějších jeskyních a v takovýchto přírodních útvarech, které místní indiáni zkrátka malovali. Samozřejmě archeologové tvrdí, že jsou to pouze výjevy, které byly vytvořeny pod vlivem jejich tranzu, protože konzumovali určité látky, které podporují tyto jaksi vize. Opět, je to možná teorie, je to možné vysvětlení, ovšem z hlediska archeoastronautiky často, velice často vidíme na těchto malbách věci, které nejsou vyloženě otázkou nějakých vizí, protože velice často jsou vidět prakticky na nákresy, které velice, dalo by se říct, až reálně zobrazují to, co dnes vidíme jako létající talíře. A tak dále, a tak dále. Je toho opravdu hodně. Z modernější nebo současnější doby existuje mnoho vyobrazení nebo uměleckých děl, abych to tak řekl, které pochází třeba ze 16. nebo 17. století, z jiných období, na kterých opět ku podivu, kromě klasického výjevu, který tam samozřejmě je a o kterém ten obraz je, častokrát tam vidíme věci, které zkrátka jako kdyby neměly být na tomto místě namalovány nebo zobrazeny, protože opět jsou to velice často předměty nebo objekty, které připomínají velice seriózně to, co dnes považujeme za pozorování UFO. Takovýchto obrazů a podobných uměleckých děl je opět celá řada a některé z nich se snažíme publikovat i na našich stránkách astronauti.cz. V současné době již byl zveřejněn třetí díl, pokud si jsem jistý, těchto uměleckých děl, které pochází z nejrůznějších dob. Zkrátka tam jsou vidět věci, které jako kdyby pro tehdejší autory byly naprosto normální záležitost a zkrátka zobrazili nebo zachytili to, co viděli, nebo to, co jim bylo řečeno, že někdo jiný viděl, to je v celku jedno. Každopádně nemyslím si, že by to byla součást nějakých výmyslů nebo zkrátka nějakých vizí. V tomto případě jsou to naprosto reálné věci a když si dáme tento obrázek dohromady s naší současnou realitou, je to kolikrát velice šokující. Myslím, že archeoastronautika má celou řadu osobností. Mezi ty hlavní bych rozhodně zařadil pana Sitchina a pana Denikena. Každý, kdo se trošku zajímá o toto téma, určitě ví, kdo jsou tito autoři. Snad jen ve zkratce, pan Sitchin a jeho teorie jsou o tom, že na naší planetu kdysi dávno sestoupili tvorové, kteří si říkají Anunnaki, tedy ti, kteří z nebes na zem přišli.
prakticky genetickou manipulací vytvořili nás, tedy moderní lidi. Samozřejmě na těchto teoriích je dost věcí kontroverzních. Ovšem je nutno podotknout, že jeho překlady sumerských textů právě o těchto věcech mluví. To znamená, že minimálně tyto teorie stojí za zvážení a za pozornost. Samozřejmě pan Deniken byl trošičku jiného ražení, rád byl v terénu, do dnešní doby samozřejmě rád v terénu je, na rozdíl pana Sičina, který bohužel v nedávné době zemřel. Pan Deniken procestoval prakticky celý svět, navštívil všechna nejrůznější tajemná místa a nevysvětlitelné stavby a monumenty a snažil se zdokumentovat ve svých knihách jejich původ a vlastně prakticky tuto celou teorii o tom, že naše lidstvo a civilizace v naší historii měla pomocnou ruku od kohosi odinut. Zkrátka, tato teorie pradávných astronautů v těchto dílech si myslím, že je velice, velice znatelná. Myslím, že z této starší generace bych mohl přidat ještě jedno jméno a tím by byl český autor pan Ludvík Souček, což můžeme být prakticky hrdí, že v této řadě jmen se objevuje i české jméno. Jeho smrt a prakticky jeho závěr, jeho díla jsou obestřeny poněkud zvláštním tajemstvím, které se do dnešní doby nepodařilo tak nějak objasnit. Manuskript jeho poslední knihy, která měla vyjít jakožto třetí část trilogie, se záhadným způsobem ztratil a do dnešní doby nebyl prakticky objeven. Existují spekulace o tom, proč a jak. Údajně tento materiál obsahoval určité citlivé informace, které zřejmě naši vůdci, nebo jakkoliv tyto lidi můžeme nazývat, zkrátka nechtěli, aby se dostaly tyto informace na veřejnost. Kdo ví, to jsou pochopitelně jen spekulace, samozřejmě mohl to jen někdo někam založit a kdo ví, třeba se to jednoho dne objeví. Tady pan Souček a jeho dílo také jsou samozřejmě, je to významná věc. Mohl bych zmínit nějaké mladší osobnosti eventuálně. Zde bych rozhodně nechtěl opomenout dvě jména, respektive jedno jméno, dva bratři, bratři Fibagové, kteří jsou nedílnou součástí archeoastronautiky jako takové. Určitě mezi hlavní protagonisty budou patřit také Michael Cremo a Robert Temple, kteří dokumentují ve svých knihách, když přeložíme, zakázanou historii nebo zakázanou archeologii. Dokumentují ve svých knihách nálezy neboli objekty, artefakty, které byly nalezeny v průběhu mnoha let, které se nehodí do klasického historického scénáře a schématu a dokazují, jinými slovy, prakticky na 100%, že naše historie, tak jak nám je předkládána, není taková, jaká je. A že zkrátka to vypadá, že člověk na této planetě žil daleko, daleko dříve a v mnoha případech byl daleko vyspělejší, než si vůbec umíme představit. Tedy to je o jejich díle. Těch autorů je celá řada, jak jsem již řekl. Mezi další by se rozhodně mohl považovat pan Robert Boval a jeho teorie o pyramidách Gíze a souhvězdí Orionu, což ve zkratce dokazuje jednu věc, a to, že tyto struktury, tyto pyramidy byly postaveny daleko, daleko dříve, než nám historici tvrdí.
s největší pravděpodobností dle právě konstelace Orionu. Můžeme spekulovat o datumu zhruba 12 000 let do historie, což by dávalo poměrně velký smysl, samozřejmě v souvislosti s jinými fakty. To je tedy jeho teorie. Určitě jedním z důležitých dalších badatelů by byl pan David Childress, který je, jak bych tak řekl, ultra produktivní a který napsal nespočetně knih, který absolutně nevím ani číslo, počet těchto jeho knih. Víceméně pokrývá nejrůznější témata od starých civilizací přes Atlantidu až po klasickou ufologii nebo pradávné technologie. Opravdu tento člověk je velice produktivní, dělá přednášky a jeho dílo se dá také velice, velice dobře doporučit. Rozhodně nesmím zapomenout na jednu další osobnost, kterou sice nemohu až tak úplně zařadit do archeoastronautické škatulky. Nicméně pro mě je tento člověk jeden z nejváženějších, a kterého možná uznávám ze všech nejvíc. A tím bude rozhodně pan Graham Hancock. Tento bývalý novinář, který samozřejmě také procestoval celý svět a na spoustě místech byl mnohokrát, napsal také několik knih a zdokumentoval velice, velice kvalitně a naprosto do detailu jednu skutečnost. Přestože on sám se stále poněkud distancuje od celé této mimozemské otázky, UFO a tak dále. I přesto tento člověk zdokumentoval minimálně jedno, a to, že na naší planetě kdysi dávno tyto staré civilizace nebo jedna civilizace byly. A rozhodně to nebyly žádní primitivní obyvatelé jeskyní, protože jak je podle všeho vidět, tato civilizace byla velice technologicky vyspělá a mluvíme zde opravdu o mnoha, mnoha tisících letech, tedy ne otázka nějakých 3000 let před Kristem, jak nám je oficiálně předváděno. Graham Hancock udělal v tomto směru asi největší a nejlepší kus práce a rozhodně, pokud máte možnost jeho dílo, jeho knihy, musím doporučit, protože to je nejlepší a nejserióznější pohled, abych tak řekl, na věci celkově. Co se týká mimozemšťanů a UFO jako takových a pradávných astronautů, i při čtení těchto jeho knih se samozřejmě neubráníte tomuto pocitu. A mně osobně to tak připadá, nevím z jakého důvodu, ale mně osobně připadá, že on tyto myšlenky do svých knih zakódoval, přestože sám to nedal najevo až tak úplně přímo a okatě. Ale samozřejmě je tam mnoho a mnoho náznaků, že toto pravděpodobně bude ten směr, kterým bychom se měli vydávat. A zřejmě je to, o co v naší historii opravdu šlo. To by asi tak zhruba bylo všechno, co se týká těchto autorů. Tím samozřejmě nechci říct, že nejsou jiní. Ta řada je nekonečná. A v tuto chvíli si myslím, že tyto osoby jsou asi jedny z nejdůležitějších. Možná bych zmínil ještě jednu osobu, kterou nelze považovat za autora nebo spisovatele. Pan Giorgio Tsoukalos vydává americkou verzi časopisu Legendary Times.
který je specializován vyloženě na téma archeoastronautiky, což by nebylo až tak nic neobvyklého, těch časopisů vychází několik po světě. Ovšem zdůraznil bych především jednu zásluhu tohoto člověka a tím je velice, velice povedený a v současné době velice populární počin na televizní stanici History Channel. A tento seriál pod názvem Ancient Aliens je neuvěřitelným úspěchem, protože mapuje právě veškeré toto bádání, ať už do historie nebo současnosti, co se týká pradávných astronautů. A pan Giorgio Tsoukalos je spolutvůrcem a spoluproducentem tohoto seriálu. Já jen doufám, že se dostane také na veřejnost do České a Slovenské republiky, protože to by rozhodně stálo za to. To ovšem záleží samozřejmě na jiných okolnostech. A téma evoluce. V tomto směru myslím si, že odpovím velice, velice stručně a krátce, jelikož nejsem v tomto směru absolutně žádný odborník. Ale abych tak řekl, použiju pouze obyčejnou logiku obyčejného člověka. V tomto směru, co se týče evoluce, musím souhlasit s teorií pana Sitchina, tedy o tom, že moderní člověk, tak jak ho známe, tedy my, vznikl určitým zásahem zvenčí. Jinými slovy, člověk jako takový, nebo primát, nebo jak bych tak nazval humanoid, se zde na planetě vyvíjel pomocí normální evoluce, která samozřejmě existuje, po miliony a miliony let. Za tyto miliony a miliony let se nezměnilo příliš mnoho. Víceméně v tomto vývoji tento humanoid nebo primát neustále běhal po pralese a lovil nejrůznější zvěř a prostě zkrátka všechny tyto změny, primitivní změny, trvaly miliony a miliony nekonečných let. Až do určitého okamžiku, kdy se objevuje z ničeho nic, najednou naprosto vyspělý tvor, schopný myšlení, schopný realizování takových věcí, jako jsou pyramidy a stavby nejrůznějších prostě dokonalých monumentů, tvor, který má naprosto dokonalé astronomické znalosti, kolikrát lepší, než my máme dnes. Zkrátka, během velice, velice krátké doby se zde stalo něco, co mi prakticky nedává smysl, protože podle klasické evoluce, tak jak ji známe a tak jak by měla probíhat, by tyto změny, tyto razantní změny v našem vývoji měly trvat další miliardy let, abych tak řekl. A přesto toto všechno nastalo strašně krátké době. Otázka je, jak je toto možné. Myslím si, že pan Sitchin v tomto směru nabízí poměrně uspokojivou, ačkoliv naprosto šokující teorii, a to o tomto zásahu zvenčí. O tom, že tyto bytosti zkrátka pomohly našemu vlastnímu vývoji, že jsme jakoby jejich výtvorem. No a odtud samozřejmě můžeme spekulovat o náboženství jako takovém, protože tito bohové nás prakticky vyrobili dle vlastního vzoru, jak se říká v Bibli. Je to velice komplikované. Samozřejmě pan Sitchin jde i do větších detailů, a to, že tyto bytosti nás víceméně vyrobili ke svému vlastnímu účelu, a to k dolování zlata, které se jim již jaksi nechtělo osobně dělat, tato práce.
Samozřejmě toto jsou věci, se kterými až tak úplně na druhou stranu nesouhlasím, protože to mi přijde trošičku primitivní, jelikož pokud má někdo takové schopnosti a je schopen geneticky manipulovat nejrůznější živočichy a dělat takové věci, myslím si, že zřejmě by měli nějaké lepší prostředky k tomu, aby si mohli nadolovat trošku zlata. A ne takhle složitě zkrátka tento problém řešit. A jak jsem již řekl, pan Sitchin má své teorie částečně kontroverzní a ve spoustě věcech s ním nesouhlasím. Ovšem to je pouze můj osobní názor. Každopádně je stále důležité jeho dílo brát jako zdroj a čerpat z těchto informací. Tedy co se týká evoluce, já bych to uzavřel asi takto. Ano, evoluce ano, evoluce probíhala, možná stále ještě probíhá. Člověk jako takový, jako my, myslím, že nejsme přímým výtvorem klasické přírodní evoluce. Zkrátka to nedává absolutně žádný smysl, to, že tady jsme. Myslím si, a proto zastávám tuto teorii, že nám někdy někdo někde zkrátka v tomto našem vývoji pomohl a v této naší uvozovkách vyspělé inteligenci. Tak ano, tato otázka je v současné době velice živá v ufologických kruzích. Například pan Steve Bassett, jeden z hlavních protagonistů exopolitiky, spekuluje s tím, že odhalení mimozemské přítomnosti bude oficiálně oznámeno velice brzy. Těžko říci, já si myslím, že tomu až tak brzy zase nedojde. Navíc, když se podíváme na například nedávné statistiky veřejného průzkumu ve Spojených státech, kdy byli lidé dotázáni, zda věří v existenci mimozemšťanů. Skoro 50% lidí odpovědělo, že ano. A myslím si, že ve zbytku světa nebude situace příliš jiná. Podle jiných zdrojů, například Jižní Amerika, lidé v Jižní Americe již v současné době považují tyto věci za naprosto běžné. Například v Ekvádoru a v podobných místech se lidé absolutně vůbec nepozastavují nad tím, že by existovalo UFO nebo něco takového. Na spoustě těchto míst se zkrátka tyto věci dějí denně. To samé můžeme říct například o Indii, která má jednu z největších populací na světě. Indové jako takový, Je to součást prakticky jejich života, je to součást jejich tradic a legend, a to víceméně od nepaměti. Čili to znamená, že když se zeptáte v Indii lidí opět, jestli věří v existenci UFO a takovýchto věcí, oni se vám smějí, protože pro ně je to naprosto běžná věc. Čili musím si položit otázku v konečné fázi odhalení mimozemské přítomnosti, vlastně komu bude dobré, když, dalo by se říct, více než polovina lidí na naší planetě nepotřebuje žádné odhalení, protože ví, že tyto věci jsou skutečné, protože lidé ví, že mimozemské bytosti existují a že nás navštěvují a že nás v minulosti navštěvovali. Takže mně celá tato věc přijde tak trošičku jako kdyby politickou hrou našich vládců, jakousi určitou manipulací, kontrolou, nebo jak bych to nazval, zkrátka hrou o lidskou přízeň a přízeň voličů. Já si nemohu pomoci, protože zkrátka pro většinu lidí toto téma není ničím záhadným. Zkrátka spousta lidí v dnešní době ví, jaká je situace, a proto si myslím, že odhalení jako takové není v podstatě ani potřeba.
Já jsem se obával, že tato otázka jednou přijde. Ne, musím odpovědět velice stručně. Neměl jsem nikdy žádný vlastní zážitek UFO, únosu nebo čehokoliv takového podobného. Myslím si každopádně, že to neznamená, že když někdo zkrátka nemá žádný vlastní zážitek, že to neznamená, že tento fenomén neexistuje. Ten objem informací, důkazů a zkrátka materiálu po celém světě, v poslední době i u nás v České republice, ten objem tohoto materiálu je tak obrovský, že zkrátka nelze jednoduše tyto věci ignorovat. Samozřejmě je zde velká část věcí, které byly prokázány, že jsou podvod. A samozřejmě to se bude dít i dále, protože lidé jsou hraví a lidé rádi vymýšlejí žerty a podobně. Nicméně i přesto je zde neuvěřitelně obrovský počet případů a vůbec lidí po celém světě, dalo by se říct miliony lidí, kteří tyto zážitky mají a které jsou skutečné, a mnohokrát tito lidé nejsou šťastní, že mají tyto zážitky, protože v mnoha případech jsou to traumatické věci. A řekl bych, že v tomto směru udělal velký kus práce například pan Stanton Friedman, který je akademik, mimochodem nukleární fyzik, tedy to není žádný obyčejný človíček, který si někde sedí v rohu své kanceláře a kde si tam co si píše. Tento člověk tráví velkou část svého života v archívech a v podobných místech a snaží se prakticky vědeckými metodami dokázat, že tyto věci existují. A zkrátka on ve svých knihách naprosto jasně prokazuje, že tyto věci jsou skutečné a že lidé mají tyto zážitky a tyto zážitky jsou pravé. Nicméně i dokumenty z armády, tedy vojenské dokumenty, dokazují, že tyto složky, tedy vládní složky, politické, především armáda, se o UFO fenomén jako takový velice, velice důkladně zajímá. Takže už i tento fakt samotný dokazuje to, že není prakticky pochyb o tom, že tyto věci jsou skutečné. A jak jsem jí řekl, to, že někdo, jako já například, neměl žádný zážitek tohoto typu, neznamená, že se tyto věci nedějí. Já bych snad ještě přidal jednu takovou frázi, která se objevila, nebo citaci, nevím, jak to nazvat, která se objevila v mém oblíbeném filmu, který se jmenuje Kontakt, s herečkou Julie Foster. Nevím, jestli veřejnost v České republice nebo v Evropě měla možnost tento film vidět. Každopádně tam se objevilo toto rčení, že pokud my, jakožto civilizace nebo lidé na Zemi, jsme ti jediní, kteří mají schopnost myslet, uvažovat a dělat častokrát velice krásné věci, bohužel častokrát také velice strašné věci, ale pokud jsme my jediní inteligentní tvorové v tomto obrovském nekonečném vesmíru, pak to znamená, že to je strašný obrovský plýtvání prostorem, prakticky pro nic.